Ahoj, zdravím vás. V dnešním videu v Zamyšlení bych se chtěl podívat do první knihy Mojžišovi, teda na začátek Bible a to do příběhu božího muže Jákoba. Budu se zajímat o to, jak to Jákob měl se svými ženami, jak ho Bůh vedl k ženě Ráchel, jak se do ní zamiloval, ale nemohl s ní být okamžitě a vlastně nejprve první se stala jeho manželkou jiná žena. Zajímavý příběh a tímto bych se chtěl zabývat a určitě nám má tento příběh i v současnosti co říci, co nabídnout a můžeme si z toho odnést užitek a ponaučení i do svých životů. Takže nejprve aspoň zběžně přečtu ten příběh a potom k tomu promluvím. Takže Lában měl dvě dcery, starší se jmenovala Lea a tam mladší Ráchel. že je to Genesis 29 a verše 16 až 28. Jakob si Ráchel zamiloval, proto řekl, budu ti sloužit sedm let za tvou mladší dceru Ráchel. Lában souhlasil, lépe, když ji dám tobě, než někomu jinému, zůstaň u mne. Jakob tedy sloužil za Ráchel sedm let. Potom řekl Jakob Lábanovi, dej mi mou ženu, má lhůta už uplynula, toužím po ní. Lában shromáždil všechny muže toho místa a uspořádal hody. Večer vzal svou Leu a uvedl ji k Lábanovi a on k ní vešel. Takže vidíte, a Jakob toužil po Ráchel, ale Lában mu vstí postrčil svou starší dceru Leu. Pokračujeme 24. verš. Ráno Jakob viděl, že to je Lea, vyčítal Lábanovi, co jsi mi to provedl, což se mu tebe nesloužil za Ráchel, proč jsi mě oklamal? Lában odvětil, u nás není zvykem, aby se mláčí vdávala dříve než prvorozená. Zůstaň u ní po celý svatební týden a dáme ti i tu mladší za službu, kterou si u mne odsloužíš v dalších sedmi letech. Jakob tak učinil a zůstal u ní po celý týden, pak mu Lában dal za ženu svou dceru Ráchel. Takže dočetli jsme to a právě jsme přečetli, že Lábal měl dvě dcery a Jakob si právě zamiloval Ráchel, zamiloval se do Ráchel, Bůh vložil Jakobovi do srdce lásku k Ráchel a to vidíme i v průběhu těch dalších let, jak moc Jakob Ráchel miloval byla jeho vlastně pravou ženou od Boha, žena vybraná a určená pro Jakoba a podobně zase vlastně Jakob byl určený tím pravým mužem pro Ráchel. A co se týká Ráchel, tak nečteme, co vlastně přesně ona k Jakobovi cítila, do jakého míry ho měla nebo neměla ráda. Aspoň já si na to nespomínám, že by to bylo někde psáno, Jakob tedy pověděl Lábanovi, že má zájem o jeho dceru Ráchel a s Lábanem se dohodli, že mu bude sloužit Jakob sedm let a potom jako odměnu za to dostane ruku Ráchel. A tak se stalo, Jakob sloužil sedm roku, jenomže Lában na něj nastražil léčku a místo toho, aby mu dal Ráchel, tak k němu přivedl starší dceru Leu. No a Jakob se v noci, když byla tma, s Leo vyspal. No došlo k intimnímu spojení a až ráno Jakob uviděl, asi se zhrozil, že to není Ráchel, ta, za kterou sedm roku sloužil, po které toužil, ale naopak byla to její sestra. Byl podvedený. Takže začal to řešit s Lábanem a ten mu řekl, aby u ní zůstal po celý svatební týden a že potom mu dá i tu slíbenou Ráchel, tu svoji mladší dceru. Slíbil mu, že, dá, že mu dá Ráchel, ale s tou podmínkou, že si za Ráchel musí odpracovat dalších sedm roků. Takže jako byl svatební týden s Leou, a pak mu dal Lában i svou dceru Ráchel. Takže po tom týdnu měl Jakob vlastně dvě ženy, dvě máželky. Dříve to bylo možné, aby měl muž více žen, protože ještě nebyl dán zákon a lidé nevěděli přesně, co je dobré a co zlé, co mají dělat a co nemají. Že kde není zákon, není přestoupení. Ještě nebylo vyhlášeno, že muž má mít jen jednu ženu a že na jednoho muže. Takže v té době bylo možno, aby měl muž více žen a bylo to normální, nebyl to hřích. Později až do doby Mojžíše přichází zákon, že Mojžíš přináší kamenou, kamenné desky, na nich vytesány přikázání a vlastně na těch deskách tam bylo napsáno, nescizoložíš, to znamená, že nebudeš spát nikdy s jinou ženou, než jen se svou vlastní manželkou. Takže od této doby, od Mojžíše eh, už mohl mít muž jen jednu ženu a žena jednoho muže. Jo, tady bylo dáno poznání zákona a jeho přestoupení již znamenalo hřích. To přestoupení už by si vyžadovalo odplatu. Tak vrátíme se zpátky do příběhu, do toho 18. verše, co jsme četli. Četli jsme, že Jakob si Ráchel zamiloval a řekl Lábanovi, budu ti sloužit sedm let za tvou mladší dceru Ráchel. A tady si všimněte, že vlastně Jakob se tak moc do Ráchel zamiloval do také míry, že byl ochotný sedm roku za Ráchel sloužit, aby si ji zasloužil a potom mohl být s ní. A já jsem si tak všiml, že často to bývá i tak v těch stazích, hlavně v těch křesťanských, že většinou to není muž, který má problém v tom vztahu, ale většinou je to žena. Holčiny jsou zřejmě slabší, takže oni tam mají většinou více komplikací problémů než ti muži. Ale zpátky do tohohle příběhu. Takže sedm roku měl sloužit za Ráchel. Takže určitě cítil velikou lásku Jákob k Ráchel, ale už nevíme přesně, co cítila Ráchel k Jakobovi. Kde byla Ráchel, když její otec Lában stivě přivedl k Jákobovi po těch sedmi letech Leu právě místo ní. Určitě Ráchel věděla, že má Jakob o ní zájem a že za ní slouží sedm roku. Otázkou je, jestli třeba odpočítávala ty dny, kolik ještě zbývá, než se naplní sedm roku služby. To dělala Ráchel. Jestli odpočítávala, kolik času ještě zbývá, než bude moct Jakob být jejím mužem, Zřejmě nepoznala a nevěděla o tom, že její otec se chystá nastrčit místo ní právě Leu. Tak se nabízí otázka, jestli Rácha byla dostatečně ostražitá, taková vtažená, zainteresovaná do toho, že už se blíží to období, kdy Jakob doslouží a ona bude vlastně k němu přivedena. Každopádně Ráchel to nevěděla, nemohla to tedy zastavit, to, že se chystá Lában tu lest, že nastrčil její starší dceru Jakobovi a nemohla to tedy zastavit a přichází k Jakobovi její sestra. Dňáblu se podařilo dostat k Jakobovi jinou ženu, o kterou neměl zájem. Otázkou je, kdo jiný mohl rozpoznat, že Lában má v srdci les než právě Ráchel, která měla na Jákoba ostražitě očekávat a tu lest rozpoznat a zabránit tomu pohlavnímu styku, tomu intimnímu styku Jákoba s její sestrou. Navíc Ráchel byla dcerou Lábana, tak vlastně by se dalo očekávat, že svého otce zná, aspoň teda trochu zná, že dokáže předvídat, co její otec udělá. Jo, zajímavé. Já nevím přesně, jak na tom Ráchel byla ve vztahu k Jakobovi. Myslím si, že Ráchel Jakoba milovala, ale Ďábl se stejně podařilo do toho vstoupit a zamíchat z karty. Následně mnoho let Ráchel nemohla mít děti a kvůli tomu se trápila, kdežto první manželka Jákoba, Lea, rodila děti, dalo by se říci, jako na běžícím páse. V Genesis 30, verše 1 2 je psané, když Ráchel viděla, že Jákobovi nerodí, žádila na svou sestru a naléhala na Jákoba. Dej mi syny, nedážli, umřu. Jakob vlánul proti Ráchel hněvem a okřikl jí, což mohu za to, že Bůh odpírá plot tvému životu. Jo, tato vydařená ďáblová lest, past, sklapla. Jo, ona sklapla a zabrala. Tato lest měla své následky, Ráchel nemohla mít dlouho děti. Z toho si můžeme vzít poučení. Máme vlastně dvě boží děti, dva upřímné křesťany, muž a žena. Oběma Bůh zjevil, že jsou si navzájem souzení, že k sobě patří. Bůh jim chce dát dar manželství, jenomže o této skutečnosti ví celý duchovní svět. Vědí o tom satan a démoni, a nepřítel bude dělat všechno pro to, aby zabránil naplnění božího plánu. Nepřítel použije vše možné prostředky, aby k jejich sňatku nedošlo, anebo aby se to nějak zkomplikovalo, například oddálilo. A podobně se to zkomplikovalo a oddálilo právě i v případě Jakoba a Ráchel. Takže tito dva upřímní křesťané, kteří jsou si souzeni, by měly být ostražití, aby jim ďábel neukradl ten dár, který jim chce Bůh dát. Nikdo z nich dvou by neměl chodit tělem, protože je to právě chození v těle, které umožňuje ďáblu, aby narušoval hladké naplnění božího slidu, slibu. Pardon. Například skrze tělo může dávat ďábelzné myšlenky o tom druhém partneru nebo partnerce, Může vkládat pochybnosti, že to není boží vůle, že ten druhý není vedený duchem svatým, může vkládat pocity hněvu vůči tomu druhému a tak dále. Jo, je to duchovní boj a křesťané mohou dovolit dňáblu, aby tam prostě dával ty myšlenky a silně to ovlivňoval, když budou tělesní, jo chodit v těle. Základem problému je ta přirozenost a tělesnost věřících. V Galackým 5.16.17 jsme vybízeni. Žijte z moci Božího ducha a nepodlehnete k tomu, k čemu vás táhne vaše přirozenost. Touhy lidské přirozenosti směřují proti duchu Božímu a Boží duch proti nim naše přirozenost nebo tělesnost, tak ta nás táhne proti duchu božímu, proti boží vůli. Tělesný křesťan si to mnohdy ani neovědomuje, že již jedná proti boží vůli. A proto je to tak nebezpečné choditelem. Jedná se o to, že křesťan je sice v přesvědčení, že dělá dobro, ale podstatné je, že již prosazuje sám sebe a své sobectví. A vlastně ta sobecká žádost se nechce a nemůže podřídit boží vůli. A o tom je psáno tady v Římanu 8. kapitola. Soustředění na sebe je bohu nepřátelské neboť se nechce ani nemůže podřídit božímu zákonu. Tam takový příklad, jo? Například tělesný muž chce prosadit, aby si vzali hypotéku, jako už to manželství, a aby si tyto manželé koupili dům, ale zbožná duchovní žena v tom nemá pokoj a vnímá, že to není boží vůle, aby se zadlužovali. A za to tělesná žádost tohoto muže vzít tu v hypotéku může vést až do hádek, do, do, větších problémů, v konverzaci může prostě odejít ta láska, ta touha, jeden po, po druhém, najednou prostě oni k sobě necítí lásku, nebo jeden, jedna z těch dvou, z toho páru necítí lásku, toubu a tak dále a to může vést až do rozchodu obou partnerů a to vůbec není boží vůle, to je vůle ďábla, aby docházelo k rozdělení toho, co už posvětil Bůh. Víme, že to, co Bůh spojí, tak to nemá člověk rozlučovat a člověk si nemá nechat do toho mluvit dňáblem. Nemá si do toho nechat, aby ďábel to do toho montoval, mluvil do toho právě skrze tu tělesnost. To mnohdy křesťané nedokážou poznat nebo přiznat si, že, že nechodí podle Ducha Svatého, že tady už nechávají do toho mluvit ďábla. Takže tělesnost prosazuje sobecké žádosti, které pak jdou proti duchu. A proto je ideální, aby oba partneři byli duchovně vybudovaní, vybudovaní a plnili se duchem a chodili duchem. A vraťme se tedy do našeho příběhu z knihy Genesis. Podívejme se teda zase do toho 29. kapitoly, to, co jsme četli. Jo, vrátím se na ten začátek, co jsme četli. A řekl bych, že Bůh dal Jakobovi na mysl, aby na Ráchel sedm roku čekal. A bůh dává ženě nebo muži slib, že budou mít svůj životní protějšek. Nastává období čekání, u někoho je kratší a u někoho delší. Jakob musel čekat sedm roku a navíc ještě ten týden. Po sedmi letech pod vodem ze strany Lábana dostal Leu, teda tu, kterou nechtěl. Pak byl Jákob celý svatební týden právě s Leou a pak teprve dostal Ráchel. Co je důležité, co chci říci, je, že od doby, kdy dostaneš od Boha slib, že budeš mít svůj pravý protějšek, tak začíná období čekání a je důležité, aby normálně plnohodnotně žil a žila s Bohem a sloužil mu se vším všudy. Začíná cesta, teď si nevíš, jaká ta cesta bude. Samozřejmě každý by chtěl, aby ta cesta byla jednoduchá, aby to bylo prostě hladké, rychle svatba, radost, požehnání a tak dále. Ale Bůh mnohdy jedná jinak a to hlavně u svých vyvolených dětí. Mně se už víckrát stalo, že jsem, když jsem přijal pána a tak se mu. Odevzdal svůj život a své srdce, tak jsem se před ním pokořil, a řekl jsem mu, tak tati, jak se tvá vůle děje. Tak se začaly ti takové věci, kdy Bůh mě konfrontoval s realitou, kterou jsem fakt nečekal, a byl jsem z toho až jako překvapený, zaskočený, a opravdu člověk může mít i takové dojmi, že tohle je na mě až příliš těžké, to nedám. Ale chvála Bohu, pán je pozvedl skrze zácnou sestru a já jsem na té cestě vytrval. Takže takže může to být různé, pán si může cokoliv v našem životě použít. Takže nastupuješ na cestu, máš slib a co Bůh chce, je, abys dělal kroky ve víře a abys stál na tom slově, které on ti dal, nebo aby si stála na tom slově a vytrvala. Takže začíná ta cesta, může být snažší, může být těžší, u upřímného božího dítěte je to zajímavé mnohdy. Začíná cesta a je důležité, abys žil v přítomnosti a neupínal se na to, kdy už přijde ten pravý nebo ta pravá, musíš mít rozkoš Bohu a vědomí toho, že Bůh je pro tebe vším a dostatečným, že budeš Boha milovat, i kdyby ti tu pravou nebo pravého nedal. Vědomí toho, že Bůh zaopatří každou tvou potřebu a naplní každou šlechtilou tou tvého srdce, je osvobozující a bude tě to držet nad vodou a činit stále silnějším. A po tomto čekání daleko lépe utíká, když si s Bohem a žiješ pro každý současný okamžik. A Bůh je věrný a věř tomu, že Boží plán se naplní a přijde to v pravý čas. Takže pojďme do příběhu. Jakub se tedy nevědomky vyvpal v Leo, pak to řešil s Lábanem a ten mu slíbil, že po týdnu mu dá i svou mladší dceru Ráchel, teda tu, po které Jakob tak toužil, za kterou sloužil. No a pojďme si přečíst některé další verše, to se odehrávalo potom. Verše 30 až 34, to jsme v kapitole 29, takže 30. I vešel Jakob, také Grácha, jak milovali více než Leu a sloužil u něho ještě dalších sedm let, takže u Lábana Jakob sloužil dalších sedm let. Vlastně on si dalších sedm let odpracoval za tu Ráchel, takže on vlastně 14 let sloužil. Tak moc miloval Ráchel, že vlastně kvůli ní sloužil 14 let a ještě tam byl ten jeden týden navíc, co si musel prožít vlastně ten svatební týden a pak mu byla Ráchel dána. Takže když hospodin viděl, že Lea není milovaná, otevřel její lůno, Ráchel však zůstala neplodná. Lea otěhotněla, porodila syna, pojmenovala ho Ruben. 33 otěhotněla znovu, porodila syna a řekla, hospodin uslyšel, že nejsem milovaná. 34 znovu otěhotněla, porodila syna a 35 a znovu otěhotněla, porodila syna a řekla, zase mohu vzdávat chválu hospodinu. Takže 30. verš, všimněte si, že Jakob miloval Ráchel více než Leu a v následujících verších vidíme, že Lea postupně porodila čtyři syny, Současně s tím chtěla rodit i Ráchel, ale nešlo jí to. Ráchel rodit nemohla. Ve 30. kapitole dva verše k tomu, když Ráchel viděla, že Jakobovi nerodí, žádlila na svou sestru a naléhala na Jakoba. Dej mi syny, nedážli umřu. Jakob vplanul proti Ráchel hněvem a okřikl což mohu za to, že Bůh odpírá plod tvému životu. Jo, tady vidíme, že Ráchel žárlí na svou sestru Leu. Muselo to být pro Ráchel hodně těžké. Musí se dělit do svého muže se svou sestrou a postupně pozoruje, jak Lea otěhotní a rodí první dítě, pak otěhotní a rodí druhé dítě, pak zase otěhotní a rodí třetí dítě a pak ještě čtvrté dítě a navzdory tomu, i když by Ráchel moc chtěla taky dítě, stejně nemohla otěhotnět. Verše 17 až 21, přečteme si. A Bůh Leu vyslyšel, otěhotněla, proděla Jakobovi pátého syna a řekla, Bůh mi dal mzdu za to, že jsem svému muži dala svou služku, devatenáctý verš. Lea otěhotněla ještě jednu a porodila Jakobovi šestého syna. A pak 21. verš potom porodila dceru a dala jí jméno Dýna. Takže všimněte si, jak je Lea požehnaná a jak krásně rodí. Lea porodila šest synů a jednu dceru. Takže vlastně pro Leu byl Jakob ten první muž, a bylo to nakonec tak i pro Jákoba, že pro Jakoba byla Leá ta první, první manželství, požehnané manželství, prostě krásně se to tam, krásně to tam rodí, jo, nádhera. Ale z druhé strany to nebylo souzeno od Boha, to znamená, že Lea nebyla tak úplně šťastná, jak by mohla být, cítila se nemilovaná, Jakobem bylo období, kdy se cítila nemilovaná a u Jakoba to taky asi nebylo to pravý ořechový, protože vemte si, že máte povinnost být s Leo, máte povinnost s ní trávit čas, nebo měli byste, prostě spíte s ní, abyste ji nějak uspokojili, aby mohla mít dítě a tak, ale přitom si víc myslíte na tu svoji ženu, na tu, která je vám souzná, na tu a Ráchel. Takže z tohoto pohledu těžký. Genesis 30, tam je psané verše 22 až 24, i rozpomenul se Bůh na Ráchel, vyslyšel ji a otevřel její lůno, otěhotněla, porodila syna a řekla Bůh, odňal mé pohanění, dala můj jméno Jozef. Jo, takže haleluja, tady se dostává na řadu i Ráchel, konečně otěhotněla. Čteme, že Bůh umožnil, aby Ráchel otěhotněla. Musela to pro ní být velká zkouška, když viděla, jak Lea rodí jejímu muži jedno dítě za druhým. Ona se na to mohla jen dívat, její luno bylo uzavřené. A až tehdy, kdy už měla Lea na světě svých sedm dětí, tak teprve potom máme zmínku o tom, že Rachel taky otěhotněla a porodila svého prvního syna. Jozefa, že Jozef je velice známá biblická osobnost. Takže Ráchel musela dlouho čekat. U Boha se někdy čeká na naše poměry dlouho, my jsme chtěli většinou rychle, ale ho někdy musíme čekat, hlavně u těch vyvolených dětí. Jo, Jakob čekal sedm roku jeden týden na Ráchel, než bude moci být s ní, a Ráchel musela mnoho roků čekat, než otěhotní a přivede na svět své toužebně očekávané dítě. Takže své čekání očividně nezvládala, jak jsme četli, vybízela Jákoba, aby se vyspal s její otrokyní a měl dítě aspoň s ní. A Jákob mu tlaku podlehl a teda měl dítě s tou otrokyní. Jo, umíte si to představit? jo, vy ženy, že prostě máte svého muže a nemůžete mít dítě a prostě byste svému muži řekli, hele, tak vyspí se tady s tou mou kamarádkou, ona je fajn, ona je hodná, ona nemá muže a, a prostě budeš mít dítě aspoň s ní a pak ho adeptujeme a budeme se o něho starat. Umíte si to, holky, ženy, představit? Jo, čeho prostě jsou ženy schopné? Proto, aby měli dítě, že prostě v těch ženách roste taková veliká touha. A vidíme, že ty ženy prostě jsou slabší, že nedokážou tolik stát na tom zaslíbení, na tom slově. Podobně vlastně i Sára, že taky podlehla, měli zaslíbené s Abrahamem, že budou mít dítě Izáka. A prostě ne, nepřicházelo to, nepřicházelo to, Sára navíc už byla v přechodu, už nemohla mít dítě, prostě pochybovala až, až do také míry, že pak navedla Abrahama, aby si vzal tu její služku a tu její otrokyni a vyspal se s ní. A hold, Abraham taky tomu podlehl. No, ale teď jsme v jiném příběhu, co se týká Jákoba, Ráchela a tak dále, abych od toho úplně neodbočil. Takže Ráchel navedla Jakoba, aby se vyspal s její služkou a, a měl s ní dítě. Takže k tomu chci dodat, že Jakob měl ještě další děti, a to ze dvou otrokyň. Jedna otrokyně byla tedy ze strany Ráchel a ta druhá ze strany Leji. A stejně jako Ráchel, tak i Lea pobídla svým časem Jakoba, aby se vyspal i s její otrokyní, a z toho pak byly další děti. Tyto děti z otrokyně od Ráchel a Lejí, to byly děti tělesné. Ale chci se zabývat jen těmi dvěma ženami, Lea a Ráchel. Takže máme tady sedm dětí z těla, to jsou děti Leiny. A na druhé straně jeden syn z ducha od Ráchel, jo, to je Jozef. A Jozef je syn Bohem zaslíbený. Římanům, je psané, božími nejsou tělesné děti, nebož za potomky se považují děti zaslíbené. To je boží vůle, aby, aby muž a žena nechali řídit Boha své životy, aby žena rozpoznala, který muž je od Boha pro ní a přijala to poslušně, tu, tu vůli boží. A, a zase to samé se týká muže. Bůh chce, aby se muž podřídil, přijal tu boží vůli, přijal tu ženu, která je od Boha pro něho, aby oni potom měli ty potomky, ty duchovní potomky, ty zaslíbené potomky, jo. Jakmile prostě třeba muž, zase muž, že dlouho čeká, že už dostal slib od Boha, že bude mít manželku a už má 30 roku a už prostě 5 roků nic se neděje a pokud prostě to začne z vlastní síly dělat, vybere si z vlastní síly ženu a prostě desní do svatby, vyspí se s ní, ano, tak potom jsou děti, ale jsou to děti tělesné a takový muž, nebo to může být i žena, vlastně se míjí cíle, že vlastně nenaplní ten boží záměr, nedali svůj život do souladu s vůli boží, nepodřídili se vůli boží, nenaplní se v této oblasti boží plány. Jo, takže boží vůli, ocovou vůli je, aby jeho děti se mu podřídili, přijali ty partnery od něho, od Boha a mohli se rodit děti zaslíbené. No a teď pojďme do toho příběhu, který pak vlastně následoval v těch dalších kapitolách. Teď pojďme trošku dále, jak nám děti povyrostly. Jak jsem tedy zmiňoval, tak syn zasíbení je od Ráchel a je to Jozef, a těch sedm dětí od Leji, to jsou děti z těla. A tyto synové Leji záviděli Jozefovi, že ho otec miloval a chtěli se ho zbavit. Nejprve uvažovali, že ho zabijí, nakonec se rozhodli, že ho prodají do Egypta, do Otrosvy, takže z toho budou mít aspoň peníze. A tak se stalo, prodali Josefa do Egypta a věřím, že všichni víme, jak to nakonec dopadlo. Josef prošel dlouhým soužením, ale byl pořád srdcem u Boha a ten ho povýšil až na velmi vlivného a významného muže po faraonovi, dalo by se říci na ministra financí a byl to nakonec právě Jozef, který zachraňoval a pomáhal svým bratřím před obdobím hladu. Jo, bratři a jeho otec na ním přišli do Egypta. Takže synové leji vlastně byli tělesní a bojovali proti duchovnímu Jovefovi. Tělesní věřící bojuje proti duchovnímu, věřícímu, podobně jako třeba král Saul bojoval proti králi Davidovi, podobně se učedník Ježíše Jidáš postavil proti Ježíši Kristu a zradil ho. Že ta tělesná oduševnělo se soustředí na sebe a proto se nechce podřídit boží vůli. Podobně tak nebude moci fungovat manželství mezi věřícími, tedy mezi tělesným a svatým věřícím. To znamená, když muž nebo žena je duchovní a ten protějšek tělesný, tělesná, tak vlastně odtud pramení mnohé problémy ve vztazích mezi věřícími. Na závěr bych chtěl vypíchnout body. Lea byla první ženou Jákoba, z hlediska zdraví dětí, z hlediska té plodnosti léji. To bylo požehnané manželství, že je hodně dětí se rodí, ale bylo to teda manželství lidské vůle a i ty děti byly teda z těla, ale já se cítila nemilovaná a já si myslím, že jako bez touzou taky se necítil zrovna příliš šťastným. Je ptané, že Leu nemiloval. A vlastně ta druhá žena, Ráchel, tak ta byla Jakobem milovaná, na tu si Jakob myslel, ona se měla stát jeho jedinou a pravou ženou, jenže tou první byla právě Lea a Luno. Ráchel bylo dlouhou, dlouhou dobu uzavřené, nemohla rodit. Takže i když ji Jakob miloval, přesto prožívala trápení kvůli tomu, že nemohli počít dítě, až po několika letech potom, co už Lea porodila sedm dětí, tak otěhotněla i Ráchel a porodila Josefa. Jak jsem zmiňoval, to je ten syn zaslíbení, to je syn z boží vůle. Teď, teď bych řekl takové poučení, co bychom si mohli z toho příběhu vzít, co si můžou vzít muži, ženy, mladí muži, mladé ženy, určitě i ti starší. A řekl bych, že jednou z takových hlavních a zásadních potřeb ženy, kterou vlastně žena vyžaduje v vztahu s mužem, je cítit se milovaná. Možná jste slyšeli přísloví, které je krátké, ale hodně pravdivé a to je, že krásné je milovat a krásnější je být milovaná. A vlastně mnohdy se děje to, že když lidé k tomu přistupují fobecky, tak vlastně pro člověka nebo pro muže, pro ženu je důležité, aby on nějak vlastně cítil, vnímal tu touhu, tu, tu lásku, aby on miloval a tak dále. Ale když jdeme do hloubky, Protože ty toho druhého moc miluješ, to ještě neznamená, že on bude v tebe taky milovat. Takže krásné je milovat, ale krásnější je být milovaná. No a tady, pokud se při seznamování s mužem žena důsledně nedoptává Boha a nechá se vést svými přirozenými žádostmi, prostě vezme si to do svých rukou bez Boha a prostě úspěchá, toho následně si vezme rychle muže z těla, tak právě potom se může cítit nemilovaná a vztah s takovým mužem se může záhy proměnit v utrpení. A takovému muži může jít především o uspokojení svých tělesných potřeb, což je sobecké a nemá to, co dělat s Kristovou láskou. Která je obětující a která je ochotná sloužit tomu druhému nebo té druhé. Takže jakmile žena zjistí, že není mužem milovaná, tak samozřejmě může dojít k rozchodu a pak si tato žena, pak se to nějak snaží ten problém v ten srdci, prostě a snaží se ten problém nějak vyřešit a místo toho, aby šla k Bohu a činila pokání a volala k Bohu a tak dále, tak bohužel, hol, často se děje, že. že že hledají ženy jiného muže a to už a potom, když vlastně vstoupí do takového druhého manželství, tak problém pokračuje, protože tady máme druhou manželskou smlouvu a to není potom z ta druhá manželská smlouva. Bůh chce, aby to bylo na poprvé a požehnané a, a manželé, aby byli spolu, a ať se děje, co se děje. Bůh ty všecko používá. Tak, takže druhé manželství není z Boha, ale je to z lidské vůle a i proto žena potom může mít různé problémy s početím, nemusí se jí dařit dlouho otěhotnět, mohou nastat i další problémy. Takže já bych řekl, no, řeknu to asi tak jako v ženském rodu, ale klidně si to můžete vzít na sebe i vy, muži, mladí muži. Řekl bych, že nespěchej, a buď upřímná a čistá před Bohem a čekej na boží vedení, pozvi Boha do své intimity, ať On ti poví, kdo je ten pravý, ať to máš zjevené přímo od Boha a toho se potom chop vírou a stůj na tom, ať je ten muž pro tebe tím prvním a zároveň posledním mužem, prostě tím pravým manželem. A je to vše v pořádku podle boží vůle, aby se s toho stavu cítila muže milovaná a Bohem požehnaná tak, že bys mohla rodit zdravé děti. A jde vše hladce podle Boží vůle. Takže já jsem to sice řekl pro ženu, ale samozřejmě to platí stejně i pro muže. I muži musí být trpěliví a dotazovat se Boha. No, na závěr bych řekl, že ta nejpožehnanější manželství jsou ta od Boha, ta manželství od Boha, když dva lidi, muže a ženu, vybere k sobě Bůh, potom se jak muž cítí milovaný, tak i žena. Pak to krásně hladce klape po té duševní stránce, například jim nedělá problém hodiny, povídat nebo psát. I po té tělesné stránce žena nemá problémy s početím a rodí krásné zdravé děti, které mají pokoj v srdci děti Bohem požehnané. A na to nade vše je toto manželství posvěcováno svatým a čistým duchem. Takže ta nejkrásnější, nejpožehnanější manželství jsou od Boha. A samozřejmě tohle ví nepřítel a nepřítel bude dělat vše proto, aby se boží plán se dvěma věřícími, se dvěma vyvolenými nenaplnil. Dokáže jednat skrytě, že si to mnohdy věřící ani neuvědomuje. Bůh má svůj plán s lidmi, které chce spojit a jak se vlastně skrze ten jejich vztah oslavit. A ďábel má zase své plány, jak tomu zabránit, aby ani k jejich splnění nedošlo a boží vize se nenaplnily. Opravdu můžeme najít více manželů, kteří společně slouží, kteří jsou prostě známí a Bůh si je mocně používá skrze jejich manželství pozvedl víru jiných lidí, skrze jejich manželství byly obnovené páry manželské, které měly problémy, které měly před rozvodem a tak dále. Takže Bůh to tak rád dělá, vnímám to, že On nadpřirozeně spojí muže a ženu a, a pak si ty dva mocně používá. Takže proto je touha Božího srdce aby jeho děti se mu podávali, aby naplnili každý individuálně ten plán, který Bůh jim předurčil, protože ty boží plány jsou daleko lepší než ty naše plány, než ten individuální plán muže a individuální plán ženy. Takže proto je třeba, aby každý z těch dvou věřících měl svůj hluboký intimní vztah s Bohem, aby každý rozpoznal vedení Ducha Svatého a práci nepřítele a tuto práci rázně, jednoznačně odmítl. Takže ostražitý a zodpovědný v duchovním růstu by měl být muž a taky žena, teda muž i žena, kteří mají od Boha zjevené, že jsou si souzeni, že k sobě patří. Nedovolte nepříteli, aby zmařil boží plán, a nebo celou situaci zkomplikoval tak, jako tomu bylo v případě Ráchel A Jakoba, jak jsme probírali už v příběhu. Tak nabízejí se otázky, kde byla Ráchel a proč Jákob nebyl ostražitý, proč nechtěl svou zasybenou nevěstu nejprve fyzickýma očima spatřit. No, asi těžko vám odpovím na tyto otázky, ale můžeme se z toho příběhu poučit a dovolit Bohu, aby nás jasně vedl v oblasti naší intimity a díky tomu rozpoznáme práci nepřítele, zničíme jeho plány na rozdělení nebo rozbití bohem stanoveného svazku. Já vím, že tohle třeba bylo spíš pro lidi, kteří jsou ve vztahu nebo prostě jsou v, v manželství, ale prostě tyto ruchovní principy můžeme použít i třeba to se týká přátelství dvou lidí, protože Ďáblova práce je, aby se jeho dva svatí prostě nemodlili. Tam, kde jsou dva, tam je Ježíš uprostřed a ďábel se je snaží prostě rozdělit, aby se nemodlili, zahořkli jeden na druhého a tak dále. Takže věřím, že z toho najdou užitek i ti, a kteří už jsou šťastně v manželství a kteří už mají z tohoto pohledu postaráno a jasno. A takže tolik pro dnešek, všechno k tomuto příběhu z knihy Genesis. Je to zajímavý příběh a vidíme, že nám jeho studio má hodně co říci, předat nebo poradit i do našich současných vztahů. Takže mě to tak oslovilo, když jsem to studoval a jsem rád, že jsem se s váma mohl o tyto své poznání podělit. Takže mějte se krásně, odhalujte a ničte činy ďábla, jste požehnaní a zase někdy naslyšenou.